nikdo nedovolí pod ním jít. Březnový podcast Rozpustilý a tam první náznaky politického skandálu, který média záhy rozdmíchají. Téma se pak začíná řešit i mezi novináři na sociálních sítích. Všechno spouští právě tento tweet. Proč nejsou ty kauzy zneužívání holek Ferim medializovány? O pár dní později se v médiích objevují první texty, Parlamentní listy a CNN Prima News. Oba články ale jen shrnují dohady na Twitteru. Faktem je, že hned v několika redakcích se tento příběh, tehdy jako spekulace, šířil už roky, ale nikdy se nenašlo dostatek důvěryhodných svědectví, která by veřejně byla ochotna proti poslanci vystoupit. Výpovědi svědků i obětí údajných činů chybí. Vyhledat a vydat je se rozhodnou dva novináři ze dvou různých redakcí. Zjistili jsme, že jdeme na první schůzku a že každý jsme si jako první kontakt vytipovali toho samého člověka a v tu chvíli vlastně nás napadlo, že mnohem účinnější než to drobit a ty síly rozmělňovat, bude se spojit. Naše redakce nemají ekonomické ani personální vazby. My dva jsme se navzájem mohli permanentně kontrolovat a komunikovat spolu o tom, co děláme. Tohle je věc velmi zajímavá tím, že je to klasický solo kapr novinářský. Za pár dní se dvojce dostává asi ke 30 zdrojům. Ona je otázka, jestli tohle je vyloženě investigativní žurnalistika. Ta dobrá práce, kterou oni tam odvedli, spočívá spíš v důsledném ověřování informací a snaze přinést další a další svědectví. Ověřování v terénu je naprosto pro kvalitu té práce zásadní. A je důležité i ty ženy vidět při těch samotných reakcích a být tomu nějakým způsobem na blízku. Chování Dominika Feriho je veřejné tajemství. Ženy popsaly traumatizující zkušenosti s mladým politikem. Četné reakce politiků i kolegů novinářů a taky Feriho rezignace a odchod ze strany. Nechci, aby lživé a manipulativní články v médiích poškozovaly mé nejbližší okolí ani mé kolegy. Citlivá kauza a spolu s ní i mnoho profesních otázek, jak takové množství navíc velmi vážných obvinění ověřovat. Podobná témata, když se rozkrývají, tak je vždycky velmi komplikované je zdrojovat, udávat identitu lidí a tak podobně. Takže z hlediska toho, jakým způsobem pracovali oba novináři, tak je to jistě role nezávidění hodná. Dělali jsme se i timeliney, kdy jsme s kým mluvili, aby jsme vyloučili to, že se třeba nějaký lidé třeba domluví nebo něco takového, aby jsme vyloučili všechny tyhle ty otázky, které kolují, že to je kampaň, že to je nějaké spiknutí. Snažili jsme se tomu maximálně předejít, dokonce jsme se koukali i vlastně, jestli nejsou třeba příbuzní nebo blízcí nějaké politické strany. A další novinářské dilema, kdy a jak taková svědectví zveřejnit? Ve chvíli, kdy se dostanete k nějakému takto závažnému tématu, kde navíc hrozí, že by třeba ten člověk, kterého se to týká, mohl v té svojí aktivitě pokračovat. Takže jakkoliv taktizovat se zveřejnění je z toho novinářského pohledu spíš neetické. A naopak bych považovala za velmi nešťastné, kdyby autoři na tom tématu pracovali a bylo by pak zveřejněné opravdu, až bude blíž volby. Vám právě proto, že by třeba získávali ještě nějaké další zdroje. To, že jsou ty zdroje anonymní, je logické a správné z etického hlediska, nejenom proto, že novinář má chránit své zdroje, ale je to citlivá kauza. Já chápu tu reakci veřejnosti, protože se v minulosti setkala třeba i s různými typy kauz, které pak nebyly dotaženy do konce, právě protože tam byly anonymní zdroje, tak vyšuměly. A potom ty dozvuky třeba právě po soudních sporech, které se tahnou léta, tak trvá strašně dlouho, než je tam nějaký ten konec, který to publikum může vidět. Podle některých novinářů kauzou navíc velká odhalení v českých médiích nekončí. 5 měsíců před volbami se zdá, že novináři mají zpět moc, která jim v posledních letech trochu chyběla. Po kauzách kromě Feriho skončil ministr zdravotnictví Petr Arenberger a židle pod ministrem vnitra Janem Hamáčkem se notně zatřásla. Tím ovšem zdaleka nekončíme. Ozývají se nám svědkyně a budeme určitě v té kauze pokračovat a budeme sledovat možná i další případy, které jsou podobného charakteru a rázu. Filip Mašek, Česká televize.